Čau lidi, zdravíme vás u dalšího dílu Real of the Mad Good. Jsme tady spolu s Sírou CZE. Čau, čau. Tohle pokračování našeho multiplayer let's playe u hry Real of the Mad Good. Ira si udělal level 16. Já už mám 20, takže už sbírám fame, mám 24 fameů. A dneska to bude asi stejně dlouhý díl, ne? Jo. Yeah. Takže máš nějaký quest udělat? Jo, nějaký otro, jaký klopa mám zabít, ale nebo asi daleko. Tak jdem na něj, ne? Jo. So. Když tak, kdyby si hrál někdy za účišníka, tak tady mám na něj krásný brnění. No tak se mi odemkne. Na chvilku těle. No tak, kdyby náhodou. O, co to tady mám? Hermit God. Jinak nechceš něco třeba říct ohledně soukromého kanálu? No, nevím. Už budu natáčet ten Minecraft, no, ale nevím kdy. Hele, tady máš papírek. 37. On ten, ten samý. Jo. Hele, víš co? Nezabijí nikoho a jdeme přímo za nimi, no jo? OK. Takže tímhle směrem to je, jo? Jo. Tak jo, tak když tak se můžeš portovat, já jsem asi rychlejší. Když tak se portně klidně. Jo, už jsem nějakýho jiného biomu. Furt tam nejsme. Ne, furt jakoby doprava. Hele, jak máš tu minimapku vpravo nahoře, viď? No. Tak tam máš takový šipky dolů a nahoru. A jde ti zmáčenou akorát ta dolů, tak si to úplně oddal a budeš tam mít jedno takový červený, dej si to úplně na minimum. A na té minimapě, když z toho dáš, tak tam budeš mít takový červený puntík. No, to jsou... Máš to tady v mých hradech nějakých. No a jak jsme od toho daleko? Hleď. Ne, to tady neukazuje. Tam je takový červený puntík. To je ten boss. Nebo quest, no, co musíte... Jo. Ono tak je to docela daleko. Hej, tady je nějaký troll, když tak. Na to mám bandu pek. Nějakých králů. No. A málo žil ty. No, to já taky skoro. Já jsem se zastavil u nějakých těch kapucářů s těma očima. Jsou celkem silný teda. Musím přiznat, kolik máme fame? 25? Nějak to nepřibývá moc extra. Že bych zabil toho trola? Ne, nezabil ještě. Jinak už připravujem další hru, a to Tom Clancy's Rainbow Six Vegas, jde, že jo? A zahrajem si kooperaci. Asi i single player, jakoby v koop, že jo? Asi. No, no, jo. A no. Potom si zahrajem nějak lovit teroristy budem v nějaký mapě. Takže uvidíme. Ještě furt jsme k tomu nedošli, jo? Ne.
Functional level 17. Pěkný, CG. Ale zbraň na prd, co? Svoje slova, ano. Ježiš, tyhle mouchy nesnáším. Ona strašně strašně rychle lítá. Chtěl by to nějakýho poloboha. Asi pak na ně zajdem, ne? Ve 20. Jo, asi jo. Až bude mi asi plný drinky, jo. Red Demon furt. Myslíme nahoru. Tak pojď. To je nějaký robot. Robot? A jo. Ty brďo, tak to naštve. Já tam mám fialový balíček a nemůžu se k němu dostat. Hele, další robot. Už mám to trvá. Jo, super, já se hned portnu, jenom zabiju to. Je. Yeah. Wow, mám prstínek 100 HP. A novou hůlku na ten speciální útok. To je pěkný, ale ty tady nějaká mochumulka. Já už se hned portu, hele. Jira, teleport. Jo, aha, my jsme u těch polobohů už, nejspíš. Hele, nechceš prstínek Vitality 3? Já mám ten 40 maximum MP. Jo. Že mi to dává tu druhou sílu, takže asi ne. To tady je. Nevidím, aha, už jo. Těch hradeb tady nahoře. Já jsem dělal oslepnutí, víš. Tak jo. Fame 31, super. Teleport. No, tady přesně jsem byl teď. Hele, mám nějaký... Ukazujeme to dalšího trola a museli by se jít nahoru. Tak jdem, to bude blízko. Tady jsme u těch polobohů. Tam bych asi nechodil, co? No, jsou celkem silný. Hele, teď tady mám toho svýho bossa, který musím zabít. A to je ta lepka. Wow. Jen tak tomu se říká válka. Jen tak jsem z těch utíct. Ale nějak se to nechce načíst. Nic. Jo, Nexus, dobrý. Mohla by tady být ta moje kamarádka. No, kamarádka. Ta holka. Známe se 2 dny. Skoro 18. Hej, tak tady to no, tady to ne. Tohle nezabiješ. Tak jsem zemřel. Fakt jo. Tak to máš tvé. Tyho polobohové jsou blbý pěkně. Za co budeš rád? No, budu ještě asi na hale. Ještě je to špatný teda. Tak já ti začnu tady schánět nějaký věci. Ježiš, jsem to měl asi jen tak. Chceš ke kopu, jo? Mě štve, že se můžu vybrat další tu.
Postav bioesy, no. To je na nic. Já zkusím hrát za nějakého toho lékaře. Jo, prísta. Tak počkej, to tu jdu někam k tím slabším mobům. Já jdu zase do kickoffu asi. Jo, já jsem, a tam jsem taky. Co to máš, tvé? Fakt jako, že jo. To... No, zbraní pak k ničemu. Zbraně budeš mít za chvilku jak... Jo, vem si ho, když tak. Ne, tak na tyhle už nejdu. Hele, víly amálky. Myslím někde na těch slabších, ale silnějších, prostě na těch středních. Protože tam docela často padají tyhle věci na nás. Leď. No, tak si mi to fakt nejde, už jsem to zemřel. Ach jo. Aha, mě to udělal jako error. Jo, super. Za servu něco. Takhle mě, že jsi aspoň nezemřel. Ale tady je to... No, nevím, no. Snad ne, hele. Snad ne, hele. Takže říkám vám, pokud zemřete, šť, přestaňte hrát. Snad ne. Teď já bych zase ve škole expil 40 hodin. Víso češtiny. Ty, kde jsou nějaký věci na tebe? Píšem s teď Cirkou, nejde mi navázat na TeamSpeak, takže se s váma rozluč. Teda, rozloučí se s náma. Tak já mu napíšu. Jo, dobrý. Takže on se s váma Jirák loučí, já se s váma loučím a pokud se vám video líbilo, dejte na tohle video u tohohle kanálu like i u Jirky like, napište nějaký pěkný komentář a na obou channelech prosím odběr. Budeme moc rádi. Myslím si, že Jirka taky. Mám jít na Facebook, takže určitě teda lajkujte, hezký komentáře a odbírejte. Díky za shlédnutí a čau.